Jestli pak víte, jaké maso je mezi Čechy nejoblíbenější? Už roky vede vepřové. Ročně ho průměrný Čech sní 44 kilo. Hrozí ale, že v příštích letech zdraží o desítky procent. Chovatelé totiž musí přejít na bezklecové chovy, které požaduje Evropská unie. Porodna prasat, v podstatě srdce každého chovu vepřů. Je to místo, kde prasnice dá život až 15 salatům. Prasečí maminka musí být ovšem zafixována v porodní kleci. Ona kdyby tam byla na volno, například by se v tom otočila, nevidí, že má pod sebou ty salata a tím, jak by si lehla, tak by ta úmrtnost těch nově narozených salat byla podstatně větší. Právě tuto porodnu Jiří Horák před 7 lety předělával a bude muset znovu kvůli novým pravidlům, která nařizují, aby prasnice žila v porodním koci bez klece a s větším prostorem. Už na podzim si budou moct chovatelé zažádat o částečnou podporu. A to i přesto, že přesná pravidla ještě europoslanci neodhlasovali. Chceme předcházet tomu, co nás v rámci rozhodování Evropské komise, Evropské unie čeká. Pokud my teďka budeme zvětšovat byť o pár centimetrů ty kotce, tak pro nás by to znamenalo v podstatě celou stavbu zbourat a postavit úplně znovu, což si nedokážu představit ani s nějakýma dotacema. Nadnárodní zemědělská organizace COPA-COGECA vyčíslila, že přestavba poroden bude stát chovatele v Evropské unii až 3,5 miliardy eur. V případě nejhoršího scénáře pak ekonomové předpověděli nárůst cen prasat až o 47%. Takový nárůst je ovšem vypočítán pro zákaz klecí už od roku 2025. Že by Brusel takto rychle schválil nařízení bez přechodného období, není ovšem úplně pravděpodobné. Druhý scénář počítá s koncem klecí až v roce 2035 a přinesl by zvýšení cen prasat o 11%. Odborníci očekávají, že plošný zákaz přijde zhruba uprostřed zmiňovaných let. Je otázka, v jaké jsme teď nějaké ekonomické realitě. Vidíme, že mzdy reálně stagnují nebo klesají. No a pokud bychom měli zákazníkům zdražit potraviny, tak si myslím, že to asi není úplně to správné. Na prvním místě jsou energie, pak tam je krmivo, krmné směsi a podobně. Tak si troufám tvrdit, že to může být maximálně nějaké jednotky procent nebo něco takového. Svaz chovatelů prasat ovšem očekává, že část farmářů nebude chtít do nových poroden investovat a raději s prasaty skončí, což by mohlo znovu snížit soběstačnost Česka ve vepřovém. Ta je podle aktuálních dat 46%. Jan Krejsa, CNN, Prima News. Výhledové zdražení vepřového se samozřejmě propíše také do ceny jídel v restauracích. Ty přitom kvůli inflaci konstantně rostou už několik let. Třeba za takový oblíbený vepřový řízek s přílohou už zaplatíte i kolem 200 korun a další zdražení vepřového by ceny vyhnalo ještě výš. Se salátem, bramborami nebo hranolkami. Vepřový řízek je dlouhodobě jedno z nejoblíbenějších jídel v českých restauracích. V případě zdražení vepřového by se ale ani jemu růst ceny nevyhnul. My bychom šli nahoru, já nevím, o 15 korun třeba na porci. U nás vepřový řízek s přílohou stojí do 160 korun, takže bychom byli nějakých 175. Odhaduju, že to může být nějakých 15-20 korun. Může se to zdát jako kosmetické cenové změny, ale ten spotřebitel je velmi citlivý a možná nebude chodit vůbec do restaurací a to je ta nejhorší možná zpráva. Maso mě to netrápí. No jako zřídka, kdy koupím něco manželovi a uvařím, takže ten spíš jí v práci. Pokud člověk má prostě chuť na ten řízek, tak si myslím, že se ho prostě dá tak jako tak, když prostě to bude o nějakou tu korunu jako dražší. Vepřové maso tolik nejíme a zase tak často do restaurací nechodíme. Do těch, já nevím, 150 korun, tak by mi to nevadilo. Ale za víc už potom je to opravdu luxus pro běžnou domácnost. Majitel několika pražských restaurací dodává, že ceny pokrmů je možné částečně snižovat. A to třeba pořízením vhodného kuchyňského vybavení. Tím je třeba takzvaná klepačka masa, která během chvíle promění plátek masa na tenký řízek. Dneska je v podstatě nejdražší lidská síla, protože platy opravdu šly nahoru. Ten zaměstnanec stojí nepodstatně víc peněz než nějaká klepačka, která to udá za třetinový čas. Až očekávané zdražování vepřového skutečně přijde, nezbývá než doufat, že pokrmy z něj nebudou jen pro ty, kteří se mají jako pověstná prasata v žitě. Šimon Pilek, CNN Prima News.